toto je můj sketchbook za rok 2023 a je velmi vyplněný obrázky. Je to diář, který jsem si vedla jakožto sketchbook a hezky jsem se ho vyzdobila a jít na okolo, což je poprvé, jelikož vždycky jsem to tak jakože nechala být a úplně jsem se nad tím nestarala, jo, toto nic, toto neřešte, to jsou moje pracovní věci, haha, a starý rok. A tu už začínáme. Každý ten obrázek nebyl úplně v ten den kreslený a zpočátku jsem kresla teda takovou soutěž, takový challenge teda, kdy to mělo být jako, že na každý den v roce je prostě nějaký obrázek. No a já jsem to plnila. Asi první týden, 2. No, ale ne všechny obrázky jsou úplně pěkné, některé jsou prostě studie, něco jsou prostě úplně shitty, něco jsou oslavy, třeba svátků, alebo nějakých významných dnů. Něco jsou rychloskeče, něco jsou rychlokresby, protože jsem si řekla, že si nakreslím aj nějaké obrázky, jo, třeba tady nohy, jo, miluju nohy. A nakreslila jsem si aj obrázky třeba pod tlakem, že jsem si dala třeba 25 minut nebo 20, 10, 15, to je úplně jedno. A na takovou challenge jsem si prostě prošla celý rok cože? Kreslila jsem opravdu všechno, na některé obrázky jsem velmi pyšná, tady třeba nějaký text, když si to zastavíte, si to můžete přečíst. A tady u tohoto, to stínování, halo. Vím, že jsem se s tím srala, ty další 2 obrázky byly hrozné, ale byla jsem na to pyšná. Potom perspektivu a prostě celkově lidské tělo jsem dost často kreslila a tento rok byl dost takový, jak to říct, aj komiksový, zde můžete vidět, ale je to dost takové víc také osobní, bych řekla. Jo, tady se mi lidi na streamu smáli, že to vypadalo jako 2 kuřata a já opět, že to nejsou kuřata. Tady Big Boy, nějaké oslovy, protože nevím, co jsem s tím chtěla jakože dokázat. Moje profilovka, kterou jsem překreslovala, což jsem na to pyšná, a potom oslava tam byla vlastně mého pejska, který zemřel. A tak jsem si tak jakože nakreslila takovou vzpomínku. Potom jsou různé blbosti a někde jsou prostě jenom rádoby, nevím, skici a tak. Toto je třeba, daně a v práci jsme měli inventuru, takže jsem musela nakreslit takové obrázky, které by byly jakože totožné k tomu. Jo, a tetování. Nechala jsem si udělat své druhé tetování, které do příštího roku chci dorobit a chcem z něho udělat celý rukav, ne úplně vyplněný, ale uvidím. Tady třeba mě Twitch úplně vysral, že halo, jako úplně nefungoval a já jsem byla úplně, že halo, cože. Jak říkám, něco jsou hezké skici, něco jsou hnusné skici. Dost často jsem tady jako by byla taková mech z toho, jak to stínování prostě tvořit, protože ne úplně každý den, jak jsem řekla, jsem nekreslila, ale jo, zase nohy, já prostě jsem úchyl na nohy, očividně, ale někdy vyšly, někdy nevyšly. Jo, tady jsem byla na Anime Festu a koupila jsem si Henka, miluju ho, zase nohy. A tady je třeba obrázek, že jsem poprvé jela na bajku a to bylo cool. A potom nějaké mental breakdowny a nějaké storytimey, let's go. A jo, tento rok byl velmi bohatý, ať už na kreslící, jo, to jsem si tady jako zkusila malbu. A tady jsem byla poprvé v gymu. A zase nohy. Ale abych se vrátila k té myšlence, jo, tady je zase Meet the Artist, jako každý rok, už 4. rokem kreslím a je wishlist, který je, aby se měla víc patronů a tak a zase nohy. Tento rok byl vlastně v kresbě dost takový zajímavý. Zkoušela jsem různé typy stínování propiskou a potom jsem zkusila aj s výrazňovačema a pastelkama, jak to vlastně spolu jakože funguje, nefunguje a hej, myslím si, že to celkem jakože dopadlo nějakým způsobem. Je to i dost studií, dost často jsem kreslila studie a nebo jsem si sem tam malovala, protože i loňský rok jsem měla nějakou malbu. Některé obrázky teda byly tvořené na mém streamu, na Twitchi, Twitch TV /Lolihany, ale tam už moc jako nejsem aktivní, jenom jednou za čas, většinou to jsou soboty.
Jo, tady si pamatuju tady toto kočičí, to jsem kresla, když jsem byla doma, byla jsem na PNC, pracovní neschopnosti kvůli tomu, že jsem měla v noze prostě trn a mě řekl pan chirurg, že ne, ty tam trn nemáš a já jenom jo, protože to furt bolí a on povedal, že ne a potom jsem si asi, nevím, za tu dobu, co jsem byla doma, tak jsem si to potom vymáčkla ten trn z toho a já ty kokos, dejte mi normálně papír o tom, že jsem chirurg. Jo, zase studie nějaké. Jo, třeba tady jsem zkusila pastelku, takovou tu verzatilkovou pastelku a bylo to celkem cool. To jsem si řekla, že super. A pak se to trošku rozjelo. Jo, to byl advík její. To bylo cool. Je tady dost jako takových osobních věcí ohledně mých mental breakdownů, nějakých storytimeů a samozřejmě miluju kočky. A tady je třeba, že jsem dostala Gengar ponožky. Miluju Gengara, pokud tady nebyl dostatečně, tak ještě bude. A jak říkám, zkoušela jsem různé techniky, někdy to vyšlo, někdy ne, ale toto není můj main job, toto není moje main náplň práce. A jo, někdy to prostě dopadlo hezky, tady na toto jsem byla třeba, že oh my god, to je hnus, ale potom jsem si říkala, že není to až také zlé. Jo, papír tam dávám, aby se neslepily stránky mezi sebou. Dávám tam většinou pečící papír. Tuto stránku strašně zbožňuju, jak jsem ji vytvořila i s těma právě, že okrajema a tak. A tajná myška věc. A bylo to super. Tady třeba barvičky mech. Nebyla jsem spoko. Tu jsem zkoušela posky. Nebudeme se vyjadřovat. Bubas. Ráda prostě, jak jsem kreslila věci. Třeba toto byl super závěr léta. Rádoby. Jo, nějaké to tělíčko. A hlavně stínování. Musím se jakoby klepat po rameni, že se mi podařilo se v tom zase více zdokonalit a letos jsem dost často kreslila právě, že ruce, nohy, lidské tělo, ale většinou tak z půlky, vidíte. A potom jsem zkoušela i stínování a víc na tomto zapracovat a i víc se věnovat vizuálu svojí persony. Tento rok nebyl úplně nejšťastnější, ale dost mě naučil a dost jsem se přiučila ať už v kreslení, tak i v osobním životě. Některé skici, kde jsou jakože papírkovitého typu nalepené, tak dost často jsem si kreslila i v robotě, což to nikdo neví. Ne, byl čas. Třeba toto. Toto jsou právě že kresbičky z roboty a toto miluju. Tyto 4, jsou úplně super. A toto This is Fine byl i závěr pro Inktober. Jo, a i tady toto. Tady ten s těma křídlama. To bylo taky do Inktoberu. A o Inktoberu se bavit nebudu, jelikož zase Gengar. A bubás. A jo, mám ráda kočky takhle moc. Jo. Jinak všude je Pupu a to je můj vlastně charakter. Sparkle Shitty Pup, což je můj prostě buddy. Dost často se ho kreslím. A jako emotikony, které potom používám. Jo, takhle judgeuju své obrázky. Úplně co? Ne. A toto mě strašně bavilo, protože to byl mini landscape a chtěla jsem tam dát nějaký jako design, nějak jakože textu, sidek a jak říkám, toto jsou třeba z práce, nebo jsem potom je kreslila doma, ale měla jsem papírky z práce, protože už takhle ke konci roku se dost blbě na tom kreslí, nebo do toho kreslí diáře, takže jsem si řekla, že udělám to takto. Hank, Setkato, miluje Hanka, Hank je můj, panik, jo, je konec roka, prostě, zase tělíčko. A toto je úplně, že what the f, je konec roka a kdy, jako co? Ten čas strašně letí. Potom tady pápěž. A jo, mám ráda Gengara. A tady je cute, ghastly. Tady byla nějaká rádoby, nevím co, ale vyšlo z toho úplně supersko a já jsem z toho ráda. A zase nějaké tělíčka. To už jsem kreslila doma, jelikož toto mám papír z domu. A dost taky na hovno je, není moc nakreslení. Jej, 26. Haha. A poslední studie a nějaký ten textík k tomuto roku a nadcházejícímu roku. A když máte zájem, tak si to můžete přečíst, doufám, že zastavte se a přečtěte si, když to půjde. Jo, tady jsou nějaké blbosti. A
zároveň na úplném konci mám, tady je něco pro mě, to je to nic, ale tady třeba MedMonk stránku, chtěla jsem tam napsat něco epic, ale nevydařilo se zatím. A tady je třeba momentka, kdy jsem šla měnit router. To bylo taky zajímavé. A říkala jsem si, že tady toto celé využiju a popíšu to třeba plány a vzkaz od sebe pro sebe. A tak. A tady mám třeba ještě volné místo, možná ještě něco tam napíšu, než úplně skončí rok a takhle vypadá úplný závěr. A jo, toto je všechno. Toto je rok 2023 v kostce podle Já děkuji, že jste se dívali a poslouchali jste mě. Toto jsem nahrávala na 2x. Let's go a papa.